Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že jsem si momentálně zažil grupu na Robloxu, kde si samozřejmě můžete koupit tohoto úžasný triko, který je momentálně dostupný. Takže díky, že se koupíš a už jdeme na videjko. Čus, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko z Robloxu a dneska si společně zase zahrajeme žvejkačkovej simulátor. Ano, je to tak. Dneska si ho zase zahráme a jak už momentálně za mnou můžete vidět, mám tady takovýhle zelený dveře a to z toho důvodu, že jsem momentálně ten Floating Island nahoře už momentálně odemknul, což je prostě pecka a můžeme se tady nejít rovnou dneska na začátek kouknout, protože já osobně jsem tam nebyl, já jsem jenom vyskočil do té úrovně a mohl jsem se tam jít kouknout, takže OK, Skychester je tady, 30 tisíc jsem získal jenom za to, že jsem momentálně k ní vstoupil. Naprostá pecka lidi, takže super. A my se rovnou můžeme dostat i koukám, že dál. Ale jo, to bych asi měl mít asi trošičku na žvejka nebo žvejku, co? Takže já tady trošičku na žvejkám žvejku a koukám, že čím vejš my se dostaneme, tak tam potom budou nějaký další bonusy, asi nějaký potom další i tyhle ty věci, že třeba tam potom budeme docela dost věcí asi jako získávat, takže hej, jako vypadá to docela jako zajímavě, abych se přiznal takhle pro mě, jakože tady si sebereme samozřejmě čestu, tohleto si sebereme. Tak a my se můžeme dostat až kam, my můžeme ještě někam vejš vyskočit, tady můžeme vyskočit, nice. Tak schválně vyskočím až sem, pecka. Teď koukám, že kolem mě už momentálně žádný ostrůvek momentálně není, takže to bude celkem na prd, ale mohl bych se dostat celkem tamhle, že bych se mohl dostat, ale to už asi se, já se momentálně nedoskočím. To je na prd. No, nevadí, nebudu teďko řešit, kam až se můžeme teďko dále dostat, protože toho teda teďko tady v tomto videjku řešit ani nějak tak nechci. Já chci momentálně v tomto videu prodat momentálně, co jsem teďko tady nažvejkal a koupíme si nějaký lepší žvejkačky. Jako například tady, co máme, za 8000, nebo za 12, nebo za 16, za 20, za 35. Ultragam, hej, že bych si koupil tady tohoto Ultragam. To bychom mohli, hej, protože jsem získal tolik peněz, že bychom prostě teďko mohli žvejkat, jak bychom chtěli ty krásou, ale ne, já si koupím tady tuhletu za 16, koupíme si za polovinu a flavor si koupíme za 20 000, 21 900, tím pádem já si trošičku nažvejkám, prodáme to, aby jsme měli 22 000 a radši si vezmu těch 23 000, abych měl, hej lidi, šup, ještě trošku, prosím, nažvejkej si trošičku ty žvejkačky, díky. No, možná to už teďko jde, já teďko nevím, 22,5, aha, potřebujeme ještě 500 tisíc, Ježíš Maria. No, 500 tisíc, 500, dobrý. Prodej to ještě kousek, kámo, hrozný. No, dobrý, máme to konečně, takže koupíme si novou žvejkačku za 22,5, což je konkrétně tady ta zlatá. Dobrý, to je plus 35 bubbles, pohoda, máme tady pod čokoládovou, watermelon, kontrastovou a já chci tuhle tu zlatou, ta se mi hrozně líbí, hej. Takže si máme ji rovnou equipnutou, máme ji equipnutou, pecka. Tak a já mezi tím, co já tady momentálně teďko budu žvejkat, tak vám chci říct, že hrozně moc vám děkuju za to, co teďko děláte u těch videí ze žvejkačkovýho simulátoru, protože ty kráso, je tam od vás hrozná podpora. U každého videjka je skoro 500 lajků, což je pecka. A zároveň vás chci oslovit s tím, že pokud chcete, abych vydal hned zítra zase další videjko z tohohle simulátoru, tak pokud tady bude 300 lajků ještě dneska zase, tak na 100% zítra vydám další díl. Takže je to jenom na vás, pokud chcete prostě další díl ze žvejkačkovýho simulátoru a prostě 300 lajků, prostě je to tak. OK, prodáme tyhle ty žvejkačky, kolik jsme z toho získali, 2000 jenom? To je docela jako málo, hej, čekal jsem, že dostaneme daleko víc. Ale tak hold, co se dá dělat, no, řešit to asi momentálně teďko nebudu. Jelikož jsme měli teďko docela dost pes, tak jsme si mohli koupit nový vajíčko. Bohužel nemůžem, protože hej, prostě nemám teďko na to peníze. Ale mohli bychom si za chvilku koupit možná tady toho Spiky Egga, pokud na to dneska vyděláme za 35 táců, ještě uvidíme. Máme se rozhodně na co těšit. Určitě musíme dneska prostě upgradeovat, co to prostě půjde. A věřím v to, že dneska prostě budeme vydělávat hromadu prachu a hej, možná se dostaneme ještě vejš, než jsme momentálně dneska byli. Možná se dostaneme úplně totálně, co nejvejš to půjde. Jenom díky tomu, že jsme vám otevřeli tu čestku, ty kráso. Uvidíme, jak to dopadne. Já tady jdu teď mezi tím sbírat nějaký, samozřejmě tady ty goldy. Možná bychom si fakt nějakýho toho peta mohli potom koupit.
si myslím, že by to možná bylo lepší, kdyby jsme si koupili dalšího peta. Tady nějaký ty rewardy, já ještě claimnu, nice. Kouknu se na pety, ta panda, ona furt není level upnutá. Koukám, že medvěd už je level upnutý dávno, ale panda teda vůbec furt není, což je teda naprv, ona má 1700 tech expů, no, to je docela dost, hej, no nevadí, no. Tak, ok, no. Já si myslím, že bychom se mohli jít zkusit dostat na další zónu. Takže zkusíme třeba Discover Space. No, musíme najít Space, ty kráso, takže to bude ještě docela zajímavý. Tady máme teda úplně plnou hubu od žvejkačky, takže jdeme se teďko skočit tam na tu trampolínu a uvidíme, jestli se dostaneme nahoru až. Já tady teďko se prodělím dají ty coiny, protože to se prostě hodí, ty kráso! Aha! Tak tady máme gemy lidi, konečně tady máme gem, 13 gemů jsem získal, pecka. Ty krásu kamaš, já skáču. To je jaká pecka. Wow. Já si myslím, že lidi asi dneska dosáhneme toho space. Dneska to asi dosáhneme. Koukám, že tady tím směrem je trampoška, tak vezmeme trampolínu. Má se vodní vyhoupnem. Kam až můžu, a můžu tady vezmu ty gemy, hele, vezmu tyhle ty gemy. To já jsem 230 metrů už, 260. Wow. Ha, až kam, až se můžem, nice. Jdeme dál. Skákej, kámo, skákej. Musíme se dostat co nejvejš. Boom. Teď můžeme zajít sem, jasný. Skoro 400 metrů jsme. Ty kráso, já opět fakt zírám, že prostě kam až můžeme vyskočit. Ty kráso, jak to stemnělo? Viděli jste, jak to najednou potemnělo? Ty kráso, tak to je velká pecka. Kde je ten mráček? Jsem si myslel, že tady je někde ten mráček, ne? Tady je můj mráček, jo, přesně tady ten mráček, já jsem hledal. Oh, space discovered! Lidi, je to tady, já jsem na planetě! Oh my god, tak lidi, tohoto jsem třeba nečekal, že tady máme normálně, že můžeme jako do vesmíru takhle, to je fakt pecka. A ve vesmíru máte prostě další vajíčka, to si děláš srandu, máme tady Lunar Egg, máme tady Crystal Egg a máme tady Magma Egg. Wow, aha, počkej, další diamanty, no tyhle ty si můžeme tady sebrat. A máme tady, počkej, nějaký nový věci, gum. Oh, hoho, a já už jsem si říkal, že tady nejsou žádný další žvejkačky a oni jsou tady schovaný až nahoře. Lidi, tohle jsem nečekal. Tohle jsem fakt nečekal, že to bude až takhle nahoře. Tady máme další příchutě. Wow, tohle je fakt pecka, to jsem fakt nečekal. A jsem jako rád, že to tady je. Z toho důvodu, že prostě... Jo, že to jen tak prostě nekončí, ta minihra, jo. Že to by bylo pěkně špatný, kdyby najednou se řekl, no, ona ta minihra tímhle tím končí a prostě už jako dál to nepokračuje, jo. To by bylo pěkně naprt, když říkám, já až to letím! No tak dobrý, tak letíme teda až dolů, mohlo to jako co se rád dělat, já jako kripl jsem teď jako spadnul úplně totálně kam do řitě. Ale vůbec to jako nevadí, já tady kolektnu dva revardy a prodáme si tu žvejkačku, co máme na žvejkanou. Díky. Máme 10 táců, takže bychom si možná mohli koupit nějakýho dalšího peta. A nebo ne. Já si ušetřím radši prachy a půjdeme tady nahoru hezky sem. Zase do spaceu. Budeme sbírat asi dneska tyhle ty gemy. No tyhle ty, co ono to je, jako tady tohleto, prostě tyhle ty diamanty. Budeme tomu říkat diamanty možná? Já ani nevím, jestli mám tomu říkat diamanty, nebo jak tomu mám vlastně říkat. Ale prostě budeme sbírat tady ty věci hlavně, z toho důvodu, že potřebujeme dát na ty dvoutisícový, tady mám dvoutisícový vajíčko, jo. Já si myslím, že dneska tohoto asi jako na 100% neseberem, ale kdyby se mi to podařilo sebrat, tak by to bylo až super, jako kdyby se mi to fakt podařilo, tak by se mi to fakt líbilo. Vyskočíme na planetu, ou, tady máme nějakou čestku, zelená čestka. 2000 jsme z toho získali, vážně, z čestky jsme získali dva táci. Tady mám nějakou žlutou čestku, to z toho jsou nějaký dva táci. Hele. Tady mám gemy, takže já je rychle seberu. Díky. 13 gemů, nice. Tady máme zase zelená čestka, takže taky pecka. Ne, já vyskočím na tu... Oh, dalších 13 gemů, pecka. Tak kam já až můžu skákat? Možná se dneska dostaneme ještě vejš lidi, jo? Než jsme jako plánovali, popravdě. A vůbec jako nevím.
vůbec jako totálně nevím, kam se chci jako vůbec dostat. Je to ale neskutečný, že můžeme skákat takhle po planetách. WTF? Tady máme dokonce i nějakou čestku s těma džemama, tam má 25 džemů hodnotu. Tady jsou další džemy, počkej, já taky seberu ještě ty kráso, kolik jich mám teďko? Mám jich 142, ty kráso. Já to doma sbírám jeden za druhým. To je pecka. Lidi, tady ta minihra mě začíná fakt jako peckově bavit. Jejda, a já už zase padám jak kokos. Dobrý, zaseknul jsem se tady o tu raketu. Teďko už můžeme zase pomalečku rychle skákat dál. Tak, 2000 díky, teď máme další džemy, tak to rovnou seberem, protože hej, já ty džemy prostě potřebuju, já je potřebuju, já je chci. Nice, 64 jsem z toho získal, to už je víc jak 25 předtím, hej. No co, já se fakt divím, kolik toho získávám. Co je tady to? Nějaká další čestka, tisícovku. Wow, a docela dost by mě zajímalo, kam až se můžeme jako dostat, kolik těch světů tady konkrétně jakože je. Napiš mi do komentářů, kolik těch světů tady je. Já vím, že to je na spavnu, ale já teďko fakt jako nevím. Wow. Pojď kámo. Ne, tak spadni na ten asteroid. Asteroid. Jej, ten asteroid mě odkopnul. Oh, 2000, dobré. Nebo že bych spadnul ještě tady níže. Já spadnu ještě níže, protože tady jsou ty diamanty. To se bude krásně hodit, wow, ale jaká fakt lidi zírám, jako nečekal jsem, že to je ten díl, že bude takhle napínavý, že se dostaneme takhle prostě úplně až někam do hlubin vesmíru, to jsem fakt jako nečekal. A zase jsem jakože rád, že prostě aspoň máme další věci splněný v té minihře, jako prostě největší pecka, co může být. Já tady už skáču úplně jenom po planetách. WTF? Jsou skoro jen samý planety a tady, dobrý, mám tady zase další gem, tak já ho rovnou vezmu. Ok, nice. Tamhle koukám nade mnou, už momentálně můžu pomalu vidět ten další ostrov, na který se máme momentálně dostat. Jsem celkem zvědavý, co jako na něm opravdu najdem, protože ty kráso. Fakt se na to těším. Fakt se těším, co tam sakra, ale už tam skoro. The Twilight Discovered, yes. Máme to lidi, já jsem zvědavý, co tady sakra najdem. Ukažte mi, co tady najdem, hlavně tady máme džemy, dobré. To beru, to se mi krásně hodí. Můžeme tady prodávat, oh, a tady to je double. Pecka, tady máme každý žvejknutí za double. No, za dvojnásobek prostě, takže v podstatě, když já to tady budu žvejkat, tak z toho dostanu dvojnásobek, ty kráso, pecka. A hlavně se tady spavnou ty džemy, takže to je ještě větší pecka, hej. Tady nabereme takových prachů. Tyjo. Hej, já jsem se dostal do nového nebe. Já jsem fakt jako rád. Fakt jsem rád, hele, další reward, pojď. A reward za džemy už mám. Džemy, pojď, yes. Já už mám 400 džemů. Já normálně ty kráso koukám. To je pecka. Dobrý, prodám to? Škoda, že to nemůžeme prodávat za ty džemy. To by bylo daleko lepší. Škoda, ale no, tak co se dá dělat. Nevadí. Doufám, že třeba v dalším tom světě nějakým třeba to bude možný, no. Uvidíme, jak to dopadne. Hele, další reward. A zase za džemy. Wow. Tepecka. To se mi hodně líbí. Lidi, já docela dost uvažuju nad tím, jestli mám ještě jít momentálně dál. Nebo jestli si to necháme až u dalšího videjka, protože přece jenom. Dneska jsme ušli hodně dlouhou cestu. Hodně dlouhou cestu jsme dneska ušli. A já spíš přemýšlím nad tím, že já tady ještě seberu tohleto. Já spíš přemýšlím nad tím, že půjdu na spawn. A že si koupíme ještě nějaký upgrade. A zároveň si chci kouknout, kolik stojí tenhle ten Ice Shard Egg. Wow, ok, tak jo, 250. Můžeme si koupit dva pety. Tak si koupíme dva pety, uvidíme, co dostaneme. Prosím, něco speciálního. Rare, yes, Frost Deer máme takovýhleho, to je ten druhý nejlepší, co jsem mohl dostat, a chci ještě epickýho, co bude lítat, prosím. O, máme prasátko, který je teda jenom unikátní, ale nevadí, máme lepší věc, takže já jsem rád. Tohleto si claimnem, podíváme se na peta, tak co tady máme, tady Frost Deer dává plus 16, 5 a 9. No tak to je úplně něco jinýho, to si equipnem, ty kráso, tak já si tohohle medvěda dáme pryč. A
Vezmeme si, proč to nejde furt, unequip, dobrý, Frostdeer equip a prasátko plus 11, 9 a 6, no tak to, ta medvěd jde taky do háje. Hezky prasátko, čus, nazdár, ty krása, kolik budeme teďko žvejkat, plus 66, tak to je velká pecka, hej. To se mi hodně líbí, jako abych se přiznal. Koukám, že tady máme další, je Skyland, potom je tady Dvojt, no, máme tady ty další dvě zóny, to bude za chviličku. Za chviličku to bude mít hotový, si myslím. No, a ještě si myslím, že bychom si možná mohli koupit další věc, anebo to necháme až na příště. Možná to asi necháme až na příště. Lidi, já myslím, že pro dnešní videjko to bude krásně stačit, doufám, že jste si videjko užili. A my se uvidíme, když tak zítra u dalšího videjka, pokud tady bude 300 lajků, jako jsem říkal na začátku. A jo, jde se. Čus.